Karlův most, tedy jedna z nejvýznamnějších památek českého národa, je teď chráněn novými takzvanými ledolamy. Jde o dřevěné zábrany, které mají rozbíjet případné ledové kry, ale hlavně zachytávat předměty a nepořádek, který připlaví voda v řece Vltavě. Původní ochrana našeho druhého nejstaršího mostu už totiž dosloužila. Je připraven na nápor klád větších předmětů, které by do toho mostu měly narazit. Ledolamy jsou tentokrát vyrobené ze dřeva, které pochází z Moravy, z okolí Moravského Krumlova a také Strážnice. Předtím tam byl použitý dub červený, myslím francouzský, nyní jsme použili český dub, je to dub letní nebo dub zimní. Tenhle dub by měl být mnohem větší trvanlivost než ten dub červený. Vytěžilo se zhruba 800 metrů kubických dřeva, z kterého se následně vybíralo to nejkvalitnější. Ledolamy se poté za pomoci potápěčů ukotvily na dno řeky. Dozor nad výměnou starých ledolamů za nové měli památkáři. Dřevo, které je umístěné částečně pod vodou a částečně nad hladinou, totiž rychle podléhá zkáze. Proto musí neustále procházet důkladnou kontrolou. Vše jsme měli pod dohledem odboru památkové péče hlavního města Prahy, který je hlavním památkovým úřadem, a také, protože se jedná o národní kulturní památku, tak pod dohledem Národního památkového ústavu. Vyměňovaly se pouze ty části, které byly ve špatném stavu. Stálo to 30 milionů korun. Ledolamy jsou v Praze jen u Karlova mostu. Ostatní mosty totiž ochranu nepotřebují, jsou z jiného materiálu. Karlův most je z pískovce. Celé ukotvení trvalo 5 měsíců a technická správa komunikací touto akcí odstartovala sérii rozsáhlých oprav Karlova mostu, které město plánuje v dalších 20 letech. Ladislav Jakub, Televize Praha.